Lady D, potkáváme se tady na Playboy Party. Jaký je podle tebe Playboy? Vidíš ho jako muže anebo ženu? Co by měl mít? Playboy, tak za mě to je asi něco... Když se řekl takhle jako Playboy, tak já si představuju luxusní ženy, luxusní muže, luxusní party. No, něco takového. Kdyby si dostala nabídku nafotit hlavní stránku Playboye, jakoby jako novou stránku, jaký outfit by si zvolila? Wow, tak já, jelikož já mám ráda něco jako takovýhleho, to, co mám na sobě, tak asi něco takovýhleho, nevím. Prostě buď šaty, body, já nevím, něco takového. Bylo by to hodně odvážný? Já už jsem zvyklá na všechno, já už se něčeho nebojím, mě už asi nic nějak nepřekvapí. A ty jsi teď konci prošla těžkým obdobím, vlastně po rozchodu s přítelem. Jak to zvládáte s holčičkou? Jo, jako zvládáme to. Rozešli jsme se v dobrým, díky bohu. Já si myslím, že tohle byla asi jako nejlepší cesta pro nás oba dva, protože ono všichni lidi viděli, že jsme fajn pár. Byli jsme jakoby fajn pár, ale bylo tam prostě pár věcí, v kterých jsme se neshodli a prostě jsme si o tom pokecali a řekli jsme se, že bude lepší, když půjdeme od sebe. Díky bohu vlastně ten rozchod dopadl v dobrým, že jsme se nehádali, a to už hlavně kvůli malý, což je důležitý. A jako do teďka dobře vycházíme, stará se ještě o mě a starat se i bude do budoucna taky i o malo. Kdykoliv něco bude chybět mě, malý, tak říkal, že tu vlastně kdykoliv bude pro mě a že tu bude vždycky pro mě už z toho důvodu, že máme malou, takže to znamená, že budeme do konce života spojovaný společně všichni tři, což je takový hrozně hezký, co řekl. A právě proto, že máte spolu malou holčičku, tak myslíš si, že už je to opravdu definitivní konec? A nebo že by tam třeba byla nějaká ta známka toho návratu? Je to fakt definitivní konec. Tam se stalo ještě pár věcí, o kterých úplně nemůžu mluvit, protože jsme si řekli, že to bude jenom mezi námi. A to už nejde to, aby jsme byli spolu. Už to nejde. Já mám pocit, že ty si nikdy neprozradila jméno svojí holčičky. A prozradíš nám ho, nebo máte nějaký důvod, proč ho nechceš říct? Ten důvod je, já ho nemůžu prozradit. Je to z toho důvodu, že vlastně až vyroste, tak nechci, aby jako ty děcka viděli, kdo je máma. Vzhledem k tomu, že bude vědět to jméno té mojí dcery, tak vlastně si řeknu, takže matka je to vlastně tajta. Takže už z toho důvodu, takže to bude takový jakoby těžší vyhledatelný, kdo je máma. Proto já z jakého i důvodu, až vyroste, tak už nebudu pak postovat žádný fotky na Instagramu. A má aspoň český jméno, nebo má spíš jako zahraniční, nebo něčím zvláštní? Český jméno nemá a má zahraniční, britský jméno to je. A ještě poslední otázka, chci se zeptat na tvoji práci. Vlastně ty jsi kvůli holčičce přestala točit filmy pro dospělé. Tak plánuješ se k tomu třeba vracet v budoucnu, teď když už máš třeba po rozchodu? Ne, určitě ne. Jak říkám, já už jsem se jednou zmínila, pokud bych měla točit, tak by to bylo asi maximálně nějaká lesbická scéna, maximálně. Ale za cenu, kterou mám já, a potom já mám ty OnlyFans, takže vlastně mě to OnlyFans vydělává a asi jako nepotřebuji natáčet. A co děláš teď? Děláš produkci? Nemýlím se. Ještě jednou? Ty děláš produkci, nebo nemýlím se? A produkci dělám, ale jelikož jak teď už je OnlyFans všude, tak produkce už jakoby nějak moc nejedou úplně. OnlyFans jede víc. Takže se živíš teďkon sociálními sítěmi? Ano.